Možná tady jsou některý lidi, kteří ztratili nějaké příbuzné nebo někoho z rodiny a ono to velmi silně bolí možná na srdci. A víte, já tak přemýšlím o tom, když děláme a pochováváme někoho, který nám byl blízký a necháme tam napsat na ten náhrobek nápis odpočívej v pokoji. A nebo ať odpočívá a je mu zem lehká a jakési takové další nápisy na náhrobcích. A teď je tady otázka, jestli opravdu odpočívá v pokoji. Protože když se podíváme do písma Božího, do Bible, tak vidíme, že Bible říká, že kdo uvěří, bude zachráněn. Kdo neuvěří, bude navěky zatracen. A to je něco, co řekl pán Ježíš, co četl Jan Amos Komenský, co četl Jan Hus, co četli naši křesťanští historici, protože máme krásnou historii křesťanskou. Když se podíváte do historie a čtete nějaké knihy historické, víme, že naše země byla křesťanská. A teď je tady ta otázka pro tebe, jestli je to tak, že lidé, kteří umírají, odpočívají v pokoji. Odpočívají v pokoji. Bible říká, že jediný pokoj je, když poznáš Boha. A my to všichni známe. Když prožíváme různý nepokoj, prožíváme různé věci, které zasahují naše srdce. Ztráta našich blízkých, ztráta našich rodičů, prarodičů. A potom stojíme vždycky nad nějakým hrobem a předneseme nějakou větu nebo nějaký ten přednes a přejeme jim, ať odpočívá v pokoji. Někteří říká, jo, ten byl nemocný, už se aspoň nebude trápit. A tady je znovu ta otázka, je tohle pravda? Je ten člověk opravdu teď po smrtním životě v pokoji? Víte, že naši rodiče nás vždycky strašili a říkali nám, jestli budeš zlobit, na mě vždycky říkali, Jirko, jestli budeš zlobit, tak pojď do pekla. Ale Bible o tom mluví a to je vážně tak. To zlobení, kdo nebude dělat dobré věci, a mluvíme tady o zlodějinách a o vrazích a různých věcech, protože naše svědomí moc dobře ví, co děláme správně a co neděláme správně. A máme tady stále tu otázku. Myslíš si, drahý příteli, že jestliže jednou odejdeme a umřeme, jestli nám někdo na náhrobek napíše, aby jsme odpočívali v pokoji, jestli opravdu budeš v pokoji odpočívat, jestli to nemůže být opačně a budeme navěky zatraceni. Navěky za to naše zlobení v těch uvozovkách budeme pekle. Protože písmo neboli Bible mluví o pekle. Když jsem slyšel takovéto slovo a já jsem začal mít strach, říkám si, co když je to pravda? Co když Bůh existuje? Co když až umřu, může se něco stát, kde skončím? Máte takový strach? Určitě věřím, že něco v tvém srdci a hluboko ve mně něco volá. Co když je to pravda? A já mám pro tebe dnes dobrou zprávu. Aby na tom náhrobku ta věta, aby si odpočíval v pokoji na věky, nebo ať ti už máš třeba ten život věčný. Kolikrát tam je napsáno, i zde na věky odpočívá. A my chceme na věky odpočívat. Já mám pro vás dobrou zprávu. Jestli tady někde stojíš, tak si říkáš, možná ten člověk má pravdu, tak co mám teda udělat? Co když se mi někdy něco stane? Víte, teď všichni třeba jsme tady na tom Zeleném náměstí a teď je konec toho prodeje, teď všichni to skládáte do aut, někam vyjíždíte, někam jedete. Nikdy nevíme, dojedeme, nedojedeme, může se něco stát, nemůže se něco stát, kdykoliv se může něco stát. Možná dnes tady nejsme jenom tak náhodou a jsme tady pro tebe. A jak uniknout tomuto soudu, jak uniknout tomuto zatracení? Pán Ježíš Kristus prolil svoji krev na kříži, známe všichni toto poselství. A Pán Ježíš Kristus řekl, kdo ho přijme za svého spasitele, bude zachráněn. To je nádherné poselství. Když přijmeš Pána Ježíše Krista do svého srdce, budeš zachráněn. Brněnský člověče, budeš zachráněn, budeš spasen, budeš na věky věku s Bohem a to všichni chceme. Přijmi Ježíše Krista do svého života
aby Bůh k tobě mohl mluvit a odpustil ti tvoje hříchy. Řekni na tom místě, kde seš, možná nebo pravděpodobně takto. Můžeš se mnou modlit takto, správně řečeno. Řekni například, Pane Ježíši, děkuji ti, že jsi umřel za moje hříchy. Prosím, odpust moje hříchy. Děkuji ti, že mě přijímáš jako své dítě. Staň se mým spasitelem a pánem. Věřím, že jsem teď zachráněn a vírou přijímám, že ti teď patřím a že jsem vytrhnut a jsem posazen s tebou v nebi, kde budu na věky. Amen. Jestli se modlil tuto krátkou modlitbou, přijmi vírou, že Ježíš přišel a začal pracovat na tvém srdci. A co máš teď udělat? Najdi si na internetě nějaké slovo nebo Bibli a stáhni si to do mobilu. Můžeš číst, je to slovo pro tebe. Bůh se ti tam představuje, jaký je, jak je dobrý a že je to život. Najdi si nějakou církev tady v městě, lidi, kteří věří v Bibli, kteří věří v Ježíši jako ve svého pána a mesiáše. A napoj se na takový lidi. A mluv s Bohem. Řekni mu všecko, co prožíváš. Řekni mu všecko, co cítíš. Řekni mu všecko, co máš na svém srdci. A můžeš s ním mluvit jako s otcem, nebo jako s přítelem, nebo jako s nějakým kamarádem. Řekni mu. Modlitba je totiž dialog tvůj s Bohem. Mluvíš s Bohem. Takové privilegium máme. Takže děkuji moc, že jsi vyslechl toto poselství. A já doufám, že někdo z vás dnes zavolal k Bohu, a jestli ne, tak až přijdeš domů, řekni si, měl ten člověk tam pravdu? Bože, jestli tam někde jsi, prosím tě, ozvi se, dej mi znamení, nebo dej mi nějak vědět, že jsi. A Bůh to udělal. On říká, zkus mě, zavolej ke mně a já ti odpovím. Takže mějte dobrý čas, doufám, že nám ještě počasí bude přát a děkuju, že jste tady s námi zůstali a poslouchali. Amen.